Koronavirus doslova ničí kalendář reprezentačních mládežnických týmů. Potom, co se virus objevil na akcích 17 a 20 v Den českého hokeje, zrušilo srpnové reprezentační programy. A zdaleka to není všechno. Já bych ještě zmínil vlastně už srpnovou akci velikou pro 18 Hlinka Gretzky Cup, který se měl konat v Kanadě, byl zrušený. A stejně zrušený už v tuhle chvíli víme, že bude akce taky neoficiální mistrovství světa pro hráče do 17 let World Hockey Challenge. Nejbližším světovým šampionátem by mělo být mistrovství světa 20, které se vždy koná na přelomu prosince a ledna. Je ale možné, že dojde k posunu až na jaro 2021. Závisí to na vývoji situace po celém světě a já jsem zaslechl variantu, že co se týká mistrovství světa 20, že by bylo možné tu akci odsunout na konec sezony. Šampionát 20 v úplné izolaci, hráči pod přísným dohledem i kontrolou, tedy po vzoru NHL. I tak by mohlo mistrovství světa juniorů vypadat. Kanadští pořadatelé by ale bez prázdných tribun přišli o velké finanční prostředky a za takových podmínek je pořádání nejsledovanějšího mládežnického turnaje s velkým otazníkem. Co se týká IAF, tak oficiálně by měli začít řešit věci ohledně koronaviru v souvislosti s mistrovstvím světa 3 měsíce před začátkem akce, ale samozřejmě nějaké varianty se připravují a já si myslím, že NHL tak, jak v tuhle chvíli běží, tak dává nějakou variantu. Nikdo tedy neví, jak bude sezóna a zápasy na mezinárodní úrovni vypadat. Testy před každou reprezentační akcí ale zřejmě budou nutností a povinností. Tak ta varianta samozřejmě se nabízí, ale my to řešíme všechny možné varianty s lékaři, kteří jsou u týmu a s epidemiology. Petr Studnička a jeho kolegové tak budou muset hledat náhradní varianty za zrušené mezinárodní akce. Dá se očekávat, že k přípravným zápasům se budou nejvíce využívat Slováci. Zase se vrátím k těm srpnovým akcím, kde vlastně napříč kategoriemi jsme měli naplánované utkání proti Slovensku, protože z důvodu cestování a možností je to pro nás asi nejlepší varianta téhleté době, která by mohla být přicházet v úvahu. Sezóna bez kvalitní mezinárodní konfrontace samozřejmě nejvíce ovlivní hráče. Ti přijdou o možnost získat větší zkušenosti a porovnat se s těmi nejlepšími. Samozřejmě je to nepříjemné. Hráči budou mít svůj program v klubech, kde předpokládám, že nějaká utkání odehrají. Samozřejmě v závislosti na tom, jak budou probíhat karantény v jednotlivých oddílech. Ale co se týká mezinárodních akcí, tak pro nás jsou prioritou hlavně týmy nebo kategorie, které mají mistrovství světa. A to nejbližší je v tuhle chvíli mistrovství světa 20. Nikdo pořádně neví, co bude dál. Zrušené akce už z loňské nedokončené sezony se ale počítají do desítek. Když nechám stranou tréninkové kempy, kde se nehrajou mezinárodní utkání, budu počítat jenom akce, kde se hrají buď přípravné utkání nebo turnaje, tak do konce loňské sezony se neuskutečnilo 10 akcí a od začátku letošní sezony dosud neproběhlo 8 akcí.